Mohli bychom projít těch sedm zákonů? Můžeme, no. Mám a... jako vyjmenovat? No, nebo... jako vyjmenovat a třeba jako vysvětlit, ně... já nevím, na nějakém příkladu, nebo proč teda těch sedm zákonů, proč jsou to zákony, že jo? K těch zákonů jsem opravdu našel sedm. Ten první říká, že civilizace nekolabují, že prostě jenom procházejí transformacemi. Takže je nesmysl říkat, že něco zaniklo a bylo to zničený. A typický, uh, typický příklad, my jsme točili ten film Civilizace, jak jsme byli v Guatemala. Mm -hmm. A jeden den, když jsme netočili, tak já jsem si udělal výlet uh, nahoru nad městem, kde jsou předkolumbovský svatyně, kamenný sochy, bohů mm. a ty místní obyvatelé, Indiáni, tam chodí, kladou tam věnce, obětují jídlo, pití. Uh, Nějakým způsobem komunikují s těma božstvama. Pak jdou dolů do města, do, do kostela Pany Marie, tam se poklo, po, pomodlí k paně Marie, vysouvají od jak samozřejmě pozadu že jo, a po zemi ale rozhazují vyloupanou kukuřici, bohyni, úrody, aby byla dobrá úroda. Jo. Tak a, a samozřejmě ve slovníku mají spoustu předkolumbovských výrazů, geneticky to jsou předkolumbovský indiáni, hmm. samozřejmě namíchaný se španělama. Ale jsou to furt, je to ta civilizace, která vlastně nezanikla, jo? jenom se transformovala. A to je příklad toho, že ty civilizace skutečně jako až na výjimky nezanikají, jenom se prostě mění. A to je příklad starého Egypta Číny. Mm. a Číny. ten druhý zákon vlastně říká, že k tomu dochází skokově, ne lineárně. O tom už jsme taky mluvili, těch příkladů, těch příkladů je celá řada jenom z moderní doby, roku 89, během šesti týdnů byl z dezidenta Havla prezident Havel, jo? Hmm. najednou se všechno otočilo. Ivo Možný, sociolog Brněnský, dom, napsal fantastickou knížku Proč tak snadno? Takže najednou vlastně ten systém, který je tlakovaný, tak najednou se to zhroutí jako domeček, domeček z karet. Ten třetí zákon, to je zajímavé. Já mám vždycky problém je jako přeříkat, ale třetí záko, zákon. Um, mám tě ho přečíst? Ne, ale, já tady mám taky podívám ne, se, jako. co tam mám. Třetí zákon říká, že civilizace fungují, když, má, když je funkční společenská smlouva. To znamená, kdy jednotlivé komponenty té společnosti, já nechci říkat třídy tak spolu nějakým způsobem kooperují, což byl třeba příklad obrovského růstu Ameriky od, od, poválečných let do 70. let, kdy boha, bohatli ti takzvaní super rich, Hmm. Ale bylo tam velký, velká, velká, velký porozumění vlastně mezi pracujícíma státem a těma pochatejma. Takže třeba průměrná mzda rostla mnohem rychleji, nebo podstatně rychleji, než byla inflace. Jo? Takže všichni vlastně profitovali z toho systému. Což se dneska už neděje od těch 70. let. A což je jeden, jeden z důvodů, proč dneska Trump... Jo, a dneska se to děje i v Čechách. A ta Amerika je klasickým předobrazem toho, co můžeme čekat tady. Jo. A taky se to děje, když vezmete rostoucí popularitu různých extrémních, extrémních křídel, extrémních názorů, extrémních ideologií. A je to po celé Evropě. Jo. Vemte si jenom AFD a Německo a tak dále. Jejich jako 20-30% preference, především ve východních zemích, No a není to možná i tím, že prostě všechno vždycky směřovalo i, z části v té Americe na, na tu druhou stranu, že to prostě se vychylovalo v extrémních no případech, no, ale, ale... je to prostě stejný kivadlo, jako jsme tady zmiňovali. Ale změňovali. jak říkám, my dneska víme, co je ten problém, tak by, kdyby, ty elity a ty státy jako to vzali na vědomí, tak si můžou něco dělat. Jo. Um, Další ten zákon čtvrtý říká, že každá civilizace musí mít svoji vizi, musí mít sdílené hodnoty, Hmm. Jo, a tady taky jako máme vlastně velký problém, minimálně v západním světě, že sdílený hodnoty nebo vize, to tady už dlouho nebylo na, ve veřejné debatě. Jo. Hmm. A taky je zajímavý, my jsme v roce 2017, 2016 dělali uh, v, ve Sněmovně uh, velký seminář na, na krizi společenské smlouvy. Je to na YouTube, dá se to najít. Hmm. No a tehdy si lidi klepali na hlavu a říkali společenská smlouva, o čem to mluvíte, jako k čemu to je. A dneska o tom mluví každý, že jo? Tak vlastně ty věci jdou vidět dopředu. Další, další ten zákon říká, že každá civilizace je determinovaná, nezávislá, ale determinovaná přístupem ke zdrojům energie jejich cenou. A samozřejmě technologiem. Protože čím dokonalější technologie, tím můžete lépe řešit problémy, které přichází. Ale k tomu potřebujete energii. Já, Já zase říkám, jsou tady lidi, kteří kážou nerůst, ale nerůst znamená, že budeme rezignovat na, jako na léčby, leukémie u dětí a nový léčebný postupy a tak dále. Když jenom vemu tenhle segment, hmm. jo, oblast zdravotnictví, takže jako ne, boj s CO2 se mi má. Já. Tak, když člověk říká A, tak musí říct taky B, co to, co to znamená. Hmm. Jo. A, a já jsem měl tu čest poznat profesora Kouteckého, což byl dětský lékař, který 70 let svého života věnoval léčbě dětské rakoviny, leukémie a tak dále. Hmm. Když začínal, tak 9 z 10 dětí umíralo. A když končil, tak to bylo jedno z 10 dětí. Když to, ty hmm. statistiky jsou přesnější, zhruba takhle to je. Hmm. A samozřejmě bez nárůstu komplexity, bez energie, bez prostředků, bez úsilí by tohle nebylo možné. Takže když někdo říká nedůst, tak zároveň říká, no tak jo, tak zase budeme jako 9 z 10 dětí nechávat umírat. Jo. Samozřejmě je to zjednodušení. Hrubý. Ale je to jenom jeden ale... z příkladů, že? Jo, no, Tisíce ale... různých věcí. Ale je to se všim, Tak jako pozor na to, kdo a velmi často ty lidi, kteří tohle kážou, tak jsou ty, kteří pak lítají soukromýma jetama a, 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 pak je to, vidíte na Twitteru, jak je někdo nafilmuje a jsou to ty, kteří říkají, nesmíte lítat na dovolenou maximálně jako do, na dojezd elektrickým autem a tak. Mm. tak mm, uh, mm. To je takový ten klasický liberál, který vnucuje někomu své myšlenky. <laughs> ano, a kde je potom debata, když někomu něco vnucujete? Jo? Kde mm. je jako mm. ta, ta multipolarita uh, multi názorů a, tak a samozřejmě další, další, další zákon říká, že civilizace jsou úspěšný podle toho, jestli, jestli jsou schopní se adaptovat a jak dobře jsou schopný se adaptovat na měnící se prostředí no, vys, typicky eh, klimatické eh, proměny světa. Vidíme to všude možná, já jsem zmiňoval tu východní Afriku, teď je velký téma. Konečně si toho lidi všimli po deseti letech vědeckých analýz vypínání se golfského proudu, což pokud se vypne, tak uh, ty výpočty, A on se už se vypnul, takže jsou paralely před 11 000 lety, kdy během 50 let klesly teploty na severní polokouli až o 8 stupňů. To znamená zamrzlá Británie, jo? Brita, Britové někde v Jižní Evropě. Jo? Británie by přestala existovat. A Španělsko by bylo klimaticky na úrovni dnešního Švédska. To nikdo nechce. To nechce. Ale jestli to chcem nebo nechcem, jako ta příroda se nebude ptát. Jo? Ne, my nejsme páni svého osudu, bohužel. Já, já se zrovna chtěl zase vrátit k tomu, vlastně, jak to bylo v té Africe před těma kolik to bylo, 6 tisíc lety, vlastně před, před naším letopočtem, že jo? Hmm. Kdy, kdy, ta savana začala úspěchu, ústupovat a změnila se to na jako i ta příroda má svý cykly, jsme závislí na věcech, Um, um, Milankovičovi zákony, precese zemský osy, uh, to, jestli jsme blízko ke Slunci nebo naopak se jako dostáváme na trajektorii dál, uh, erupce, uh, sluneční erupce, které mají obrovský vliv na, na klima, uh, na, na země kouly a tak dále. No a ten poslední zákon, uh, který myslím druhý původně, ale tak se jmenuje Heraklejtův zákon, já jsem to pojmenoval jako v zákon z úcty k tomuhle filozofovi ze šestýho 5. století před Kristem, kdy po sobě vlastně texty nepřežily, jsou to jenom úlomky, zlomky, ale on byl velmi blízko tady tomu efektu, kdy vlastně říká, že začátek a konec na kruhu jsou identický a tak dále. Vlastně to je trochu český přísloví, to, co tě přivede na vrchol, nebo čím zacházíš, tím taky scházíš, je to český přísloví a já říkám, když chceš pochopit jako to, co se děje v té krizi, musíš jít na začátek toho systému, protože přesně to, co tě přivede na vrchol, tě nakonec dostane do těch problémů. A zase, jak se jinak jako ty předchoz, předchozích šest, tak i tenhle má jako velký smysl i pro firmní řízení, protože když chcete pochopit, proč firmě se nevede, musíte jít na začátek, jo? ne jak se to učí na těch MBA kurzech, že to je ta krize, a teď se rozebírají tou krizí, ale ten klíč je na začátku. Jo. Takže když víte, jak ten systém se opravdu zrodil, což není úplně jednoduchý vždycky najít, tak, tak můžete předem vědět, kde ty problémy budou. A zase typicky pro náš moderní svět, třeba je to sociální stát, který vzniká za Fond Bismarcka perfektní, bohulibej názor. Všichni to chceme, proto taky platíme daně, aby děti, které měli obrnu nebo je, přejelo černý BMW na přechodu pro no, tak jako černý BMW je diagnóza, mám pocit. A, a nebo když někdo z nějakého důvodu třeba oslepne. Proto platíme ty daně, aby tyhle lidi měli pomoc jo, od státu. No a dneska ten sociální stát se roz, rozhodl do do, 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 šíře a do velikosti, která není udržitelná, není. Nebo mandatorní výdaje jo? státu, který před sto lety ty nej, nej, nejvyspělejší země vydávaly zhruba 10% svého rozpočtu na mandatorní výdaje. Dneska jsme skoro na Marek to říkal 90% no teďka. Takže a to jsou přesně ty, ten Heraklejtův zákon, tady vidíte, nejdřív to je obrovský úspěšný a pak vás to tlačí, takže my můžeme říct, hele, tohle byly faktory, které nás jako opravdu udělali a teď musíme hledat způsob, jak, jak z toho ven, jak to využít tu znalost a udělat to jinak. Protože víme, že mandatorní výdaje v tomhle stylu už nejdou. Sociální stát tímhle způsobem nejde. Všichni to vědí, ale nikdo do toho nechce šáhnout, jo. tak to um, vlastně potvrzuje je jako jeden z mnoha slavných výroků Alfreda, Toynbeeho, což byl uh, slavný historik 20. století, Brit, který napsal kompendium o moderních dějinách a civilizacích obecně. A ten říkal, že civilizace uh, obvykle nezabije nic zvenku, ale civilizace páchají sebevraždu. Co, co? Bez komentáře to, vlastně. To velmi různě se Hele, Lavi, tak to na mě prostě zaměř a já tam něco řeknu o té kamery, jak to dopadne. Ok, tak akce! Lidi! My fakt nejsme žádný youtubeři na to, abychom vám v průběhu rozhovoru každou minutu připomínali, ať to video lajkujete, anebo začnete odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověka, a snad se tady bavím s dospělýma lidma, že pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, podcastové platformy, anebo veškeré sociální sítě prostě nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám nelíbilo, tak aspoň mrkněte na naše vitamíny aroha.cz. Snažíme se prodávat to nejlepší a nejkvalitnější, co se tady dá sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. To bylo dobrý nálavy asi už. Jo, super. Dobrý.